okraji lesa stojí malá roubenka a v ní bydlí dřevorubec, jeníček a mařenka. Jednou šel tatínek prodávat dřevo. Vrátím se, dětičky, než bude šero. Mezitím uběhlo několik nocí, tatínek za dětmi však se nevrací. Děti tedy ráno vstaly a dobře se nasnídali. Plnou kapsu křemílků má jeníček za chvilku. Budou se nám velmi hodit, až budeme v lese bloudit. Jak tatínka hledají, noc se vkrádá potají. Radši se už vrátíme, než se tady ztratíme. Na křemílky měsíc svítí, ty se v černé noci třpití. Ze spleti vysokých stromů dovedou je pěkně domů. Když se děti vrátili, svým očím nevěřili. Nemilé je překvapení, táta ještě doma není. Ráno, jak se probudili, k lesu se zas vypravili. Snad bude stačit chvilinka a najdeme tatínka. Cesta těžká, dlouhá byla, v tom chaloupka se objevila. Podívej se, jeníku, vždyť je celá z perníku. Jeníček na střechu stoupá a ze střechy perník loupá. Tam se ozval hlas křaplavý, někomu v chaloupce praví. Že je někdo u komína, jdi se mrknout, bábolína. Kdo nám loupe perníček? Spí, dětku, to je jen větříček. Jak jedniček dětka slyšel, za komín se schoval tiše. Za chvíli zas dědek spal a jedniček loupal dál. V tom se bába probudila, hlavu z okna vyklonila a vidí, jak jedniček mrsá jejich perníček. Stávej rychle, starý dětku, venku máme něco k snědku. Jestli děti nechytíme, tak se dneska nenajíme. Ohlíží se, jestli vzadu neuvidí dětka bábu. Jeníček a mařenka, co je stíhá stařenka. Přes lávku se děti dají, když v tom myslivce potkají. Pomozte nám, prosím, pane, ať nás bába nedostane. Běžte, děti, podél vody. Bábu s dětkem zdržím tady. Myslivci poděkovali, podél vody se vydali. Bába s dětkem už jsou tady. Od myslivce chtějí rady. Dvě malé děti hledáme. O pomoc vás žádáme. Neviděl jsem žádné děti a to jsem tu už od pěti. Co vás k tomu vede, babi? Hledáte děti právě tady? Počkejte, už vzpomínám si, přes lávku běžel kdosi. Holka s klukem si v pohodě utíkali proti vodě. Dědek s bábou nečekali, proti proudu pospíchali. Myslivec však se záměrem poslal oba špatným směrem. V chaloupce pak po návratu obě děti našly tátu. A všem zase dobře bylo, hezky se jim spolu žilo.